Takže nazdar psychopati. Takže my jsme došli, vole, do haly, vole, nějaký nový bor pojevaný, vole, kde mám mít dneska fight se pstrouškem, vole. S krásným, vole, pstrouškem, vole, v říčce, kdy, vole, jsem tady s mojí krásnou ženou Angie. Co to píše? A vole, Angie on třeba tě jako hrozně urážel, co bys mu třeba takhle vzkázala přes video, kdy on vlastně říkal o tobě něco, vole, nějaký keci. No. Hele, asi tak, jo, kdy prostě jdeme to si vyřídit rovnou. Vole, abych si vystral nějaký, vole, špeklist pojebanej, abych to řešil rovnou, klidně, vole, vždyckou. Takže co je, vole, tak kde je ta, vole, mrtka, vole, rezavá. Hele, Pavlis, vole, tady, to je vlastně člověk ze špeklistů. Další, vole, falešná močka. Takže, kámo, za mě absolutní nula, polož si, vole, tu svoji kameru, vole, na ten špeklist a podrž mi, vole, radši, vole, dápost, abych to měl na tom, vole. Ty vole, Sanko. Tak co je, vole, kde tady jste, vole? Co je, vole, to ty můj ženu rážet, vole, co? Ty, potřebujeme, abys mu psal nějaký papíry, pojď. Vole, mi jasný, všechno vám to nepíšu. Ty, Sanko, vole, nezavávaš, nepožijeme, vyřídíme to na ulici, ne, vole? Ty papíry. Já si s tebou vyřídím v ringu si to s tebou vyřídím. Vole, já bych si vyjebala ring, vole, kurva. V ringu si to vyřídíme, vole. Dobře, tak vole, podělám si na ty papíry. Kurva, vole. Tak, co je, vole? Co tady máte napísaný od kurva, vole, pro mě, píši? Jaký papíry jenom. A co je, ne? Tak, to bude, jo? Vy se tady takže lidi, samozřejmě, Pavli si kurva držte rově, vole, jsi poskyšenej taky, vole. Takže samozřejmě, vole, soukromá akce, jo, by říkali. To je soukromý teda, vole. Tělocvičná, hej, ty smlouvu. vole, píšu, vole, kurva, vole, psychopat, vole, bejr, tak, Vikcanky. Tak to je, ne? Takže, vole, počkej, takže, vole, my se nějak rozcvičíme, dejme to, kurva, vole, zajebanej, vole, samozřejmě, Pavlis, vole, je to všechno dohodnutý na mě, jo. Takže, vole, já se vole, přelíknout a jdeme si to s tou Sankou rezavou, vole, vyřešit ty mročkové, skurvená, vole. Tak pojďte, Vikcanky, vole, uvidíte Dalos. Takže já jsem Petr Jelinek a jsem si 100% jistý, že tento zápas je můj. Děkuji. Aleši, ještě ten medailonek musíme natočit. Já mám vole starou nějaký zachsaný medailonek, vole, nějaký, vole, špeklif, nebo co? Takže naším jednoznačným favoritem je samozřejmě Pstruh, protože je mladší, má lepší fyzickou přípravu. My mu velice fandíme a jsme zvědaví, jak to dopadne. Zápasníci jsou připraveni a můžeme jít do ringu. Oši, cíváš čistý boj. Žádný dýchání do očí, žádný podpásovky, žádný šlapání na hlavu, jasný, čistý boj. Pojď, to se zaunem. Sanko, vole, pojď, ne? Zrovna to může, no, vole. Může si dáš, ne? Jo, máš to dát, pojď, jo, musíme. Teď to ještě doufat, ne, vole. Sanko, ne? Jdeme, ne? Ale šišný mi domů. Jele, ty Sanko, ty zmrde. Ty hovno, vole! Zabil! Start. A pojď ty, vole, stroušku! Sanko! Já tě zabiju! Pojď, ale šlí, survej ho! Co je, vole? Máš první na pomilku, kdo se jde? Jich Sanko, vole! Jak jsi se jdu, vole, jak jsi mluví, kurva! Pojď sem, ty Sanko, vole! To můžeš ho nejboleš, pojď sem! Ty vole! Pojď sem, vole! Jsi diskvalifikovaný. Takže to vidíte, vole, mrtky, vole, takže ty vole, Pavle, si vole, to natáčej a ten svůj špeklif, vole, kurva, nebo pojď takhle do ringu, vole, skurvenci, vole, vybrdaný, vole.
Takže vy vole jste to viděli, vy vole všichni na špekliftu vole, sánky skorumpovaný vole, všechno vole kvůli sledovanosti, že já, tady na